Čau, Fando, tak to. Jak se cítíš na Absinta? Já mám tam půl extra. Kola má Absinta. Kola má taky Absinta. Adam má celý pivo. Adam má celý pivo. Fando, vozelný tričko spátí kupu pornu. Nemá myší. Myší má celýho Absinta. Jako na čas to nebude, bude to s tím, abych ale to nebude. Neužíš, Ty vole, já piju půlku na jak to nevadí. Jako abych... Hej, tak respektive na koho? Tak respektive... Asi nepovíte, protože je největší smažka. Já jo. Mando. Co vám tomu řekli Myši, já jít schopal Jasně, nemám to ty vole. Jsem holčička. Jsi to nemohl mít já. To nejsi debil. Tak jde, máš normíra. Šup. Čau. Ahoj, jste mám normíra. Čau, Kolo. Ahoj, jde. Prlič. Beris. Prlič. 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 Azár, no. Nekřížem. Pašanta. Ty nekřížem, vole. Kýba, no. Pašanta, to polou. Bych naznačíš, bylo by to ani jen polou prco. Mémini. Tak šup, co na vás teda? Já říkám, až to vypiješ, já na posvětku. Bašan jako první? Bašan za hlou úkolu všichni, ne? To je to. Nepublice, ale no. Nedokážu to bohužel. Dobrý, jo, dobrý. Necháte play první. Dělej. Já na to nemám. Dělej. Tak to jsou dvě pivané. Podává dva, a to zkušelo a nejde to. Pojď. Dělej. Jeden další, dělej kudla, kudla. My jsme zaklo o tom načty, vole. Kudla, dělej. Dělej. Dobrý. Dělej. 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 A dáme šup. Bohužel, znám. To není lepší. Ty myslíš, tak já vlčel. Já to vím, ty vole, tam byl ten lepší strany, jak jsem poblil. Dala by vyšalý. To píče to. Beri, beri, beri. Nebyli zemní, teď malinu. Dívej. Ale to máš, mě popíš. Já už to nepiju, ty vole. Co hledě, dělej kolo. Vy jste hrozný, ty vole, suchaři. Podívej se na France. Já tu jeden let byl bej, jo. A hovno, let, vole. Ty... Zavory, smak tepený, chodí lapě. Pan odvážnej. Bažan taky, kurla taky, by se u toho kroutil. Ale říkám vyšší. Skáně, jestli to dá, já si myslím, že ne. Adam je sráb, ten to nedá. Je to fenomenální. Vyšší jeden. Kolo na druhý kolo. Vyšší, jak se poblíju, tak se z toho poblíju. Čiadu dál. A v novém je oblíbený si pít. Ty vole. Jsme se ještě tam. Kde ještě zbývá tady? Mistr Hořák. To mě chcete. To mě chcete. To mě chcete. Už to dopil. To mě mučíte. Fenomenál. Dělej. Ty vole. Čeho všichni čekají na tebe? Já už si dobrá krvná. Já červené dobrý. Hele, a jde, a pojď až do konce, pojď, zvládneš to, dáš to, pojď, pojď. Yeah. Odvážnej.